materiály pro izolace vodičů a pro izolační pláště kabelů. Pro izolace se používá celá řada různých materiálů. V této přednášce se budu zabývat jenom vybranými skupinami. Na obrázku vidíte v podstatě takový 4 zástupce materiálů, o kterých si něco o této přednášce řekneme. Jednak vidíte kabel Ciki, který používá jako izolaci polyvinyl chlorid PVC. Dále tam vidíte jednožilový vodič pro venkovní vedení AS, kde se používá jako izolace polyetylen. Dále tam vidíte gumový nebo plyžový kabel ohebný a dále tam vidíte kabel, který má izolaci ze silikonové pryže. Při přednášce si srovnáme jednotlivé typy materiálu z hlediska nějakých základních vlastností, případně nějakých teplot, které budeme potřebovat vědět pro třeba dimenzování kabelů. Tak, jak jsem říkal, budu se zabývat pouze, podrobně se budu zabývat pouze 4 typy izolace, izolačních materiálů, a to polyvinyl chloridu, PVC, polyetylénu, přírodního kaučuku, případně syntetického kaučuku a silikonového kaučuku. Typové označení. V typovém označení jsou poměrně velké zmatky, protože existuje jednak typové označení, které se u nás běžně používá v obchodním styku a tak dále při nákupu. A dále existuje harmonizované označení, které je mezinárodní, které je podle harmonizovaných norem. Uvedeme si oba dva případy značení, aby jsme se v tom nějakým způsobem vyznali. Takže pokud máme polyvinyl chlorid, tak polyvinyl chloridu PVC izolace se používá označení Y. Y je to termoplast. Termoplast je charakterizován tím, že při ohřátí měkne, termoplast se dobře zpracovává, dá se odlévat, střikovat a tak dále. Polyetylen se označuje písmenem E, případně PE, typové označení. A pak ještě existuje další typ polyetylenu, který je takzvaný sesíťovaný polyetylen. Ten se označuje XE. XE už je reaktoplast, je to v podstatě už termoset. Další máme kaučuk. Kaučuk je elastomér a v typovém označení se používá písmeno G. Ten elastomér, když to chceme zlepšit ty vlastnosti, tak se to zlepšuje pomocí jakého procesu, kterému se říká vulkanizace. A silikonový kaučuk je taky elastomér, ale normálně obecně to spadá pod ty kaučuky syntetické, ale protože má trošičku charakteristické vlastnosti, tak se uvádím zvlášť, je to taky elastomér, označení SI. Takže tyto označení Y, E, nebo XE, G, S, SI najdete v typovém označení prostě toho kabelu, takovým obchodním označení. Někde ten kabel vyráběn podle harmonizovaných norem a je taky samozřejmě označen, a potom v tom označení podle těch harmonizovaných norem, to harmonizovaném označení, ten polyvinyl chlorid se označuje písmenem V. Existují ještě potom další typy toho polyvinyl chloridu pro vysoké teploty, pro nízké teploty a tak dále, tak pak se tomu dává nějaký čísílko. Pokud máme polyetylén, tak v tom harmonizovaném označení se to označuje písmenem E, takže tady je to výhodný, je to stejný. V případě, když je sesíťovaný polyetylén, tak se to označuje písmenem X. Takže vidíte, že tady je to podobné. Co se týče těch elastomerů, tak ty elastomery se většinou označují, pokud je to nějaká směs toho přírodního kaučuku a nějakého syntetického kaučuku, která není nějak přesně definovaná, tak se označuje písmenem R. Ale máme různé typy syntetických kaučuků, například chloroprénový kaučuk, který se používá hlavně na pláště kabelů. Ten se možná čuje písmenem N, to je chloroprenový, no na konci jako B, a nebo se taky označuje písmenem B, a to je potom etylen propylen. Jo, takže to je zase jiný typ toho syntetického kaučuku, a všechno jsou to elastomery.
elastomery, ty se vyznačují tou vlastností, že jsou pružné. No a silikonový kaučuk se označuje písmenem S. Takže tady vidíte, že v tom harmonizovaném označení si musí dát taková pozor na to písmenko V. Pokud v tom označení vidíte třeba VV, tak když je tam VV, tak to značí, že to je izolace jak toho jádra je PVC, tak ten plášť je z PVC, takže V je polyvinyl chlorid. Když to E a X, to odpovídá stejně tomu polyetylénu, jako v tom typovém označení, a tady je to zase trošičku jiný, je tam R, N nebo B, případně S. U nás u těch kabelů nejvíc nás zajímá v podstatě teplota, jo, protože my když dimenzujeme ty kabely, tak ty kabely dimenzujeme s ohledem toho, aby tam se nepřekročila prostě ta teplota provozní, a pak když to jistíme, tak zase to dimenzujeme tak, aby při tom přetížení, než vypne ta pojistka těsně předtím, aby nepřekročilo tu teplotu při tom přetížení, případně když to kontrolujeme na zkrat, aby při zkratu tam se ten kabel prostě nebezpečně ohřál. Takže provozní teplota. Provozní teplota u PVC, já bych ještě tady řekl jednu věc, ty hodnoty, které zde uvedu, těch teplot, berte s určitou rezervou, protože každý výrobce to má trošičku jinak nastavený, takže tady to jsou nějaké obecné hodnoty, které jsem udělal průnik všech možných technických listů, jsem si probíral ty jednotlivé výrobce, jednotlivé typy kabelů, jednotlivé údaje, které si udávají v různých tabulkách, tak jsem udělal jako jakoby průnik. Ale pokud byste chtěli vidět konkrétní hodnotu, je potřeba si vždycky vzít ten konkrétní kabel, konkrétní technický list toho kabelu, a tam v tom technickém listu, v tom datasheetu toho kabelu, je to vždycky přesně napsaný. Ale takže znamená, že tady to uvádím víceméně v nějakém rozmezí a je to takový obecná hodnota, kde se to může pohybovat ty teploty. Takže ta provozní teplota u polyvinylu chloridu se pohybuje od minus 50 až do plus 70 stupňů Celsia. To znamená, dovolená provozní teplota je 70 stupňů Celsia. Tak bych chtěl jenom říct, že těch 70 stupňů Celsia povolená pouze v těch místech, kde se toho kabelu nedotýkáme, protože pokud bychom se toho kabelu dotýkali, tak 70 stupňů už by nás nějakým způsobem, už by nás to mohlo zranit, takže potom je tam nižší teplota. Ale provozní teplota běžně se udává minus 50 až plus 70. Ale jsou tam určitý omezení. Pokud máme šňůry, třeba z PVC se dělají ty levné šňůry přístrojům a tak dále, tak tam je u těch šňůry dovoleno minus 5 až plus 50 stupňů Celsia. No minus 5 je to z toho důvodu, to sami víte, když máte takový ty z PVC šňůry, že když je nižší teplota, tak už ten kabel prostě stvrdne, skřehne, může popraskat, a těch 50 stupňů je to přesně tím, že ty šňůry s nima může člověk třeba manipulovat, proto by ta teplota neměla přesáhnout. Kdyby se PVC taky někdy používá pro izolaci VN kabelů jako nějaká vrstva, tak u VN kabelů ta nejnižší teplota je minus 30 stupňů Celsia až 70 stupňů Celsia. Takže pokud bychom tu PVC použili v kablech pro vysoké napětí, tak potom samozřejmě je tam omezená ta teplota na minus 30, protože samozřejmě tam jde o to, že ta izolace musí být prostě kvalitnější, nesmí se poškodit a tedy. Takže vidíte, že to poměrně velký rozsah. Pokud použijeme polyetylén, tak obecně se udává, že ten polyetylén, ta provozní teplota se pohybuje od minus 30 až do plus 90 stupňů Celsia. Takže vidíte, že při zimě, při tom mrazu, je to minus 30, tak je to o trošičku míň než u toho polyvinylu chloridu. A plus 90, vidíte, že tady je dovolená prostě vyšší teplota za provozu. Ale samozřejmě jsou výjimky, protože ten polyetylen se používá třeba pro izolaci venkovních vedení, tak ty venkovní vedení, je to speciální úprava toho polyetylenu, tak tam se používá, nebo se může takový materiály, který jsou to lana AS, v současné době se to velmi používá pro vedení NN, a ty mají teplotní rozsah minus 50 stupňů Celsia až plus 80 stupňů Celsia. Takže vidíte, že tam je to trošičku omezený jinak. Pokud používáme nějaký elastomery na bázi kaučuku přírodního nebo syntetického, tak provozní teplota se obecně udává minus 35 stupňů Celsia až plus 60 stupňů Celsia. Takže
trvalá provozní teplota by neměla trvalé to přesáhnout 60 stupňů Celsia. Takže z těch tří typů kabelů samozřejmě nejnižší teplotu zvládá to PVC. Pokud zase nejvyšší teplotu zvládá ten polyetylen. Elastomer, ten kaučuk, je někde mezi. Pokud bychom použili ten speciální druh, který jsem tady vyvedl více jako méně, je ten, no, jako navíc, tak ten silikonový kaučuk, ten má specialitu v tom, že snese dost nízké teploty, minus 60 stupňů Celsia až plus 180 stupňů Celsia. Krátkodobě snese až 220, někdy se udává dokonce 250 stupňů Celsia. Takže vidíte, že ten silikonový kaučuk, je to elastoměr, proto jsem to uvedl jako zvlášť k tomu, patří teda do té rodiny těch kaučuků, přírodních nebo syntetických, ale snese prostě mnohem větší rozpětí teplot. Další zážitost je to, že pokud bychom chtěli použít nějaký kabely, kdy jsme potřebovali ještě vyšší teplotu, tak to jsou speciální kabely, tím se tady nebudu zabývat, jenom to sem uvedu, a je to jednak teflon. Teflon, to je polytetrafluormetylén, tak ten snese speciální kabely, ten snese mnohem vyšší teplotu. Nebo byste mohli použít nějaké skelné vlákno, nebo nějaký keramizující materiály a tak dále. Takže to jsou materiály, které by se použili pro nějaký extra vysoké teploty, ale pro běžný silnoproudový rozvod se tady ty materiály nepoužívají, protože jsou velmi drahé. Další položka je teplota při přetížení. Takže u PVC se obecně udává 120 stupňů Celsia. U polyetylenu rovně 120 stupňů Celsia. A u kaučuku taky 120 stupňů Celsia. U silikonového kaučuku asi je to taky 120 stupňů Celsia, ale tam už bych, že je to speciální zážitost, tam je potřeba se prostě podívat do toho technického listu, co ten konkrétní kabel snese. Že ono hodně často, ten kabel je složen třeba z více materiálů. Zrovna ten silikonový kaučuk je velmi měkký, takže potom ta vrchní vrstva je třeba z etylénu nebo z nějakého jiného materiálu, takže potom se na to musí brát ohled. Co se týče teplota při sklatu, to znamená, že to je teplota při sklatu, to znamená, že když to jednorázově ohřejeme na tu teplotu, krátkodobě, maximálně do 5 vteřin, tak ten kabel by to měl prostě vydržet, ale samozřejmě, kdybychom to takhle jako zatěžovali delší dobu, tak už by ten kabel nevydržel. Takže nejčastěji u toho polyvinylchloridu chloridu, pokud tam máme nějaký menší průřezy, tak je to 160 stupňů Celsia, to je do průřezu 300 mm čtverečních. Kdyby tam byly větší průřezy, jak 300 mm čtverečních, už je výjimečný, pak ta teplota je o trošičku nižší, je to 140 stupňů. Ale pozor, pokud použijeme PVC u těch šňůr, který jsem tady říkal těm přístrojům, tak u těch šňůry, tak ty šňůry mají dovolenou maximální teplotu při sklatu 150 stupňů Celsia. Polyetylen při sklatu snese mnohem víc, snese 200 stupňů Celsia. A pokud použijeme zesíťovaný polyetylen XE, který má označení, tak ten snese 250 stupňů Celsia. A pokud máme ty AS lana, který jsem tady zmiňoval, tak ty snesou AS lana, by se měly navrhnout na maximální teplotu 130 stupňů při zkratu. To jsou ty venkovní rozvody. Kaučuk obecně snese 200 stupňů Celsia jednorázově. Sice trvalé provozně bychom to neměli zatěžovat na takovou vysokou teplotu, ale pokud to jednorázově teplně prostě zatížíme, tak to snese, nebo se běžně udává, že to snese 200 stupňů. Důležitá je samozřejmě taky montáž. Tak obecně se udává u toho PVC, že by se nemělo to pokládat při nižších teplotách jak 5 stupňů Celsia, ale hodně často, obecně v podstatě to prakticky není možný, tak se používá plus 5 stupňů Celsia. Samozřejmě to platí i pro šňůry. Jo, pokud máme šňůry, hlavně ty šňůry, když máme s nima hejbeme, tak v podstatě pod 5 stupňů Celsia bychom s těma prodlužovacíma přívodama, které jsou z PVC, neměli prostě hýbat.
těch šňůr, protože se ta izolace ničí, ona křehne, pak popraská. Polyetylen jste se běžně jste se zase opět minus 5 stupňů Celsia, ale samozřejmě, protože ten polyetylen se používá pro tu izolaci těch venkovních vedení, pokud jsou to vedení třeba VN nebo podobně, a dojde tam nějaký poruše, tak ty vodiče, izolovaný vodiče pro to venkovní vedení, hlavně na VN, tak pokud používáme nějaký vodiče, to jsou vodiče ADX na VN, tak tam je dovolená montáž při minus 10 stupních Celsia. Jo, je to z toho důvodu, aby samozřejmě, když dojde nějaký haváry v zimě, tak aby prostě to vedení se dalo opravit. Takže ty kabely, jednožilový kabely, jsou tam prostě výjimky na minus 10 stupňů. Co se týče kaučuku a pryže, tak to se může používat do minus 25 stupňů Celsia běžně. Můžeme znát, že přívody venku v zimě a tak dále musí být prostě z kaučuku, nebo syntetickou, přírodní nebo syntetickou kaučuku. A pokud použijeme silikonový kaučuk, tak u silikonového kaučuku se udává ta teplota až minus 50 stupňů Celsia. Takže takový extrémní mraz u nás nejsou, ale samozřejmě v severských zemích, na Antarktidě a podobně, můžou být nižší teploty nebo na horách někde, takže tam samozřejmě už se potom, pokud je tam nějaký pohybový přívod, musí udělat silikonový. Uvedeme si tady ještě nějaké další vlastnosti, které jsou pro nás důležité. Takže pokud vezmeme ten polyvinyl chlorid, ten má jednu zásadní prostě nevýhodu. A to je vysoce jedovatý, má vysoce jedovaté zplodiny. Vysoce jedovaté zplodiny. Napíšu to velké mínus. Na to je potřeba dát prostě pozor, že když hoří to PVC, víte, je v tom chlor, uvolňují se z toho prostě bojový otravný látky, kdybych to také řekl jednoduše, takže je to velmi nebezpečné, když to hoří. Proto se samozřejmě používají ty polyetylény v těch místech, kde je třeba shromaždiště více lidí, únikové prostory, které jsou bezhalogenové. Ty jsou té výhoda u toho, že to je bezhalogenové. Bezhalogen. Nemají sobě ty halogeny, což je obrovská výhoda, a proto se tyto kabely prostě používají v těch prostorách, kde je nějaký zvýšený požární riziko, kde je hodně lidí. U toho kaučuku bych zase řekl jednu výhodu, nebudu samozřejmě uvádět všechny vlastnosti, jenom takový ty, které jsou prostě důležitý, a to je pružnost. Pružnost. Pružnost je v podstatě charakteristika těch elastomerů, to je velká výhoda. Napíšu tomu plus. Na u toho silikonu velká výhoda je samozřejmě rozsah teplot. Rozsah teplot. Tak. Co se týče nějakých odolností proti kyselinám a tak dále, nebo nějakých chemických reakcí, tak PVC celkem má dobrou odolnost, odolává dobře, odolává louhům, odolnost proti louhy. Co se týče kyselin, tak odolává kyselin pouze slabším roztokům, slabší kyseliny napíšu, odolává také samozřejmě benzínu, oleji a tak dále. Co se týče polyetylenu, tak tam je ta odolnost mnohem menší než u toho PVC, tam je proti všemu je to poměrně dobře chemicky odolné, chemická odolnost. Tak to napíšu ve zkratce, takže dávám tomu velké plus. Co se týče nějakých chemických reakcí, tak u toho kaučuku bych zase řekl na druhou je jako naopak jednu nevýhodu, a hlavně ten přírodní kaučuk obsahuje síru. Hlavně ten přírodní. Ono ve skutečnosti přírodní kaučuk se už v dnešní době moc nepoužívá, většinou se používá nějaký směsi, ale pokud je v tom ten přírodní kaučuk aspoň trochu obsažen, tak to obsahuje síru, což je problém, že to reaguje, pokud máme měděný kabel, tak to reaguje s tou mědí, tak tu měď buď musíme podcínovat, postříbřit, nebo tam dát nějakou další ochrannou vrstvu. Takže dávám tomu mínus, je to nevýhoda. No a co se týče silikonu, tam bych uvedl jednu věc a takovou charakteristikou pro to, a to je, že to má měkký povrch. Mínus.
Tak, co se týče v těch reakcí, nebo v tom prostředí, když to máme, tak zase, když to srovnáme, nebo nějaký vlastnosti si k tomu řekneme, tak u toho PVC tam je trošičku problém s UV stabilitou, ultrafilovým zářením, UV stabilita. Takže ta, na ty povětrnostní vlivy je to celkem tak jako středně odolný, ale nesmí na to svítit sluníčko, nebo se musí použít speciální kabely, které jsou prostě určené, aby to bylo UV stabil. Jo. Běžně se tyto kabely zazdívají, nebo jsou pod, když je to venku, tak to musí být pod krytem, protože časem by ty kabely se v podstatě to ultrafilové záření by na to zapůsobilo. Pokud bychom potřebovali nějaký kabely, které jsou skutečně UV stabilní, například solární kabely, které se používá na solární elektrárny a tak dále na připojení, tak se používá na to speciální zesítěný elastomer, který je typu polybutylen. Patří do té rodiny elastomerů. Označuje se toto pokud použijeme nějaké harmonizované označení, tak má sobě označení Z2. Takže takový solární kabely mají v tom označení Z2 za sebou. Jo? To je specialita pro ty solární kabely. Co se týče nějakých dalších vlastností u toho polyetylenu, tam bych řekl jednu věc, že ten polyetylen se nedá lepit. Jo, mě napadá u toho jedna taková věc, když máte v dnešní době se prostě kánoje používají z polyetylenu a když to prostě vydrží, je to takový houževnatý, vydrží to hrozně moc a když to praskne, tak to prostě neslepíte jako laminátovou, musí se to svařit. Jo, takže polyetylen si pamatujte, že se nedá lepit. Nedá se lepit, ale svařovat ano, svařovat se dá. Co se týče ještě toho polyetylenu, velmi často ten polyetylen, on má poměrně takový měkký povrch, má měkký povrch, proto se to používá ještě s nějakýma, se tam používá ještě další vrstvy, další prostě materiálu, jo? Znamená, že pokud se použije jako polyetylen, jako ta izolace, tak potom se tam použije další vrstva, buď z PVC, nebo z nějakého jiného materiálu. Jo? Já to tady poznamenám měkký povrch. Co se týče kaučuku, tam ještě nějaké vlastnosti, ty bychom tam řekli, tak ten kaučuk obvykle je mrazuzdorný. Jo, takže to odpovídá tady tomu, napíšu tomu plus, je to velká výhoda toho. Trošičku je nevýhoda u toho kaučuku, jak jsem říkal, to je poznamenám, pokud máme kaučuk, který je hodně jako přírodní, jo, je tam nebo čistě přírodní, nebo je to směs, která obsahuje velkou podíl toho přírodního kaučuku, tak ten kaučuk časem stárne. Stárnutí. Hlavně u toho přírodního. Na to se musí dát pozor. Takže tady jsem řekl takový základní vlastnosti těch izolačních materiálů. Samozřejmě máme ještě další izolační materiál, který tady není prostor v této přednášce. Buď můžeme používat třeba, dřív se na VN kabely používal napuštěný papír, olejem napuštěný papír. Nebo se používá třeba jako vnější plášť, se používá třeba textilní, nějaký opletený textil a podobně. S tím se dál nebudu zabývat. No a poslední kapitolka je takové, bude z praxe, jedná se o to takové praktické použití těchto izolací u kabelů. Tak co se týče kabelů polyvinylchloridu, chloridu, tak tyto kabely se používají především, nebo se používají prostě všeobecně pro pevné uložení. Jo, všeobecné prostě rozvody, všeobecné rozvody, většinou pevné. To znamená, že ty kabely jsou uloženy buď v zemi, pod vomítkou, nebo na nějakých roštech, příchytkách a tak dále. Ty kabely samozřejmě díky tomu polyvinylchloridu chloridu se dobře zpracovává, je to relativně levná věc, je to velmi rozšířené. Ale nesmí to být
tam, kde je nějaký zvýšený požární riziko. Dále se ten polyvinyl chlorid používá pro takové levnější šňůry, šňůry s přístrojem, šňůry, prodlužovačky a podobně. Šňůry k přístrojům, píšu přístrojové, přístroje, obyčejné prodlužovačky, obyčejní šňůry, přístroje, přístrojové šňůry, přívody k přístrojům, prodlužovačky, ale jsou to prodlužovačky, které se používají ve vnitřním prostředí. Protože, jak jsem tady říkal, je to omezený tou teplotou. U těch šňůr by se neměla ta teplota, když s tím hýbeme, montujeme a tak dále, pohybovat pod 5 stupňů Celsia. Na obrázku vidíte příklad těch kabelů, který mají PVC izolaci. Je tam kabel Aiky, vidíte, že od těch největších průřezů. Dále tam vidíte kabel Ciky 5x16, vidíte tam Ciky 5x1,5. Znamená, vidíte pro všechny typy kabelů těch průřezů, od těch nejmenších až po ty největší měděný nebo hliníkový, je to jedno. Používá se ta izolace i pro jednožilové vodiče, které se třeba například vkládají do liš nebo pomocí kterých se třeba drátují rozvaděče. Na dalším obrázku vidíte PVC nebo šňůry, které používají jako izolaci polyvinyl chlorid. Takže tam vidíte jednak ohebný vodič, jednožilový vodič, který se třeba vodič H07V, který se používá, je to vodič typu CIA, který se používá třeba pro pospojení, pro uzemnění. Dále tam vidíte lehkou šňůru obchodního značení CISI nebo H05VV. Vidíte, že tam je to VV. To V značí, že to má izolaci jak toho jádra, izolaci toho vodiče z PVC, tak i vlastně ten pláště z PVC. Takže ty levnější šňůry jsou prostě z PVC. Zase neměly by se používat pod teplotu plus 5 stupňů. No a jako poslední tam vidíte vlastně tu přístrojovou šňůru, která se používá pro připojení nějakých spotřebičů. Je to šňůra H03VH7H. Tak to máme vodiče PVC. Další skupinou jsou vodiče, které mají, nebo kabely, které používají polyetylenovou izolaci. Tak když to tady vyplním to použití, tak především se používá, pokud je to v NN, tak se používá tam, kde jsou prostory, kde je velký počet osob. Takže jsou to prostory, kde je nějaký požární riziko, kde se shromažďuje velký počet osob a kdyby ty kabely hořely, tak by bylo nebezpečí, že vznikají ty nebezpečné látky, které prostě můžou způsobit nějaký otravu. Dále se to používá vlastně pro kabely, které se používají v únikových prostorách. Únikové prostory. Takže to je jedna velká skupina kabelů z polyetylenové, to jsou ty kabely bezhalogenové, kabely, to jsem říkal, že to neobsahuje halogen, takže když ty kabely, kdyby tam vzniknul požár, tak ty kabely neuvolňují nebezpečné spodiny. Takže tam, kde jsou prostě volně přístupné ty rozvody nebo na roštech, metru a tak dále, všude se musí používat ty bezhalogenové kabely. Další skupinou, kde se používají polyetylenová izolace, jsou venkovní vedení, které jsou izolovaná. Venkovní izolovaná vedení. To se v dnešní době používá jak na úrovni nízkonapětí, tak na úrovni i vysokonapětí. No, musíte být z polyetylenu, protože tam by byl problém, když jsou nižší teploty, fouká vítr, tak vlastně kdyby to bylo z PVC, ta izolace, tak ta PVC izolace by se prostě mohla poškodit při těch nižších teplotách. Jo? Takže proto se tam používá ten polyetylen. No a poslední taková skupina, kde se používá ten polyetylen, hlavně ten zesíťovaný polyetylen, tak ten se používá u kabelů pro vysoké napětí a velmi vysoké napětí. Já to dám do závorky XE. Tam se to používá ještě v kombinaci ještě s dalšími vrstvy, jak jsem říkal, ten
polyetylen není příliš, ten povrch má měkký, takže jako třeba jako vnější pář se potom používá třeba PVC nebo něco jiného. Na obrázku vidíte zase příklad těch kabelů, které mají polyetylenovou izolaci. Takže jednak tam vidíte kabel na 22 kV AXE-XEI, který má hliníkový jádro, zesíťovaný polyetylen, je izolace toho tý žíly, toho jádra, je tam stínění a na povrchu je to Y na konci, to značí o tom, že tam na tom povrchu je polyvinylchloridová izolace, ještě tam nějaká vrstva normálně z etylenu, polyetylenu. Takže to máme kabel AXE-XEI na 22 kV. Další kabel, ten oranžový kabel 1 CXKH, tak to je přesně kabel, bezhalogenový kabel, který se právě používá v těch unikových prostorách a tak dále, kde by vlastně mohli ohrozit, kdyby prostě to prostředí, kdyby ten kabel hořel, tak ty spodiny, aby neohrozily ty lidi, kteří tam jsou. No a poslední ten vodič, který tam vidíte, je to právě to vodič, který se používá, jeden z těch vodičů, který se používá pro venkovní vedení lano AS. Takže ta izolace je tam z polyetylenu. Tak, zpátky ještě v tabulce, co se týče kaučuku. Tak, kaučuk, vůbec ty elastomery obecně, se používá pro pohyblivé přívody. Hlavně ty, které se používají venku, při nějaký nepřízní počasí a tak dále. A ještě doplním samozřejmě ten silikonový kaučuk, který patří do té skupiny elastomerů. Takže jsou to především, ten silikonový kaučuk se používá jako přívody k teplným spotřebičům. Přívody teplných spotřebičů. Znamená, že například se akvašní kamen, tam se to používá, tam je zvýšená teplota. Nebo se používá ten silikon pro požární odolné kabely, požární odolné, které mají zaručenou schopnost při požáru po předepsanou dobu. Tam většinou tady u těch kabelů, který si právě použije pro ty účely, ten kabel je složen z několika vrstev, používá se různé materiály a většinou jako ta základní izolace té žíly se používá právě ten silikonový kaučuk, jako ta hlavní izolace a co se týče toho pláště, tak ty pláště se potom používají z nějaký jiný polymery. Používá se tam polymer FRNC, jo, takže je to složeno prostě z více materiálů. Takže zase nějaký obrázek. Tak na obrázku vidíte šňůru H05RN, tak vidíte, že to je tam RN, znamená, že izolace toho jádra je ze směsi nějakého přírodního kaučuku a syntetického kaučuku. RN, plášť toho kabelu RN, značí to, že ten plášť je z chloroprénu. To je zase, aby to mělo nějakou teplotní odolnost, aby to bylo prostě i ten materiál prostě lepší. Dále tam vidíte kabel Sili S10. Je to kabel, který má čistě silikonovou izolaci. To je kabel, který se třeba používá pro nějaké uzemnění, že je velmi jako pružný, ohebný a tak dále. No a poslední kabel, který vidíte na tom obrázku, je kabel CXKH. Vidíte v tom označení, že tam je CSC jako měď, S značí silikon, takže izolace toho té žíly je ze silikonu a povrch je potom ten kabel, ta vrchní izolace je z nějakého dalšího polymeru. To je kabel, který má zaručenou požární odolnost. Takže tolik asi tato přednáška o těch nejzákladnějších materiálech, které se používají pro izolaci kabelů a pro pláště. Děkuji za pozornost.